Tak já jsem pozvání do tohoto pořadu přijal velice rád, protože já miluju humor na hraně. A já jsem přesvědčen o tom, že onen sarkastický humor, který předvádí Jan Kraus, je právě onen šálek čaje, který miluju. Čili bylo pro mě velikou ctí a jsem rád, že jsem tady. No tak já určitou představu asi mám. Já si myslím, že půjde třeba o mého otce a z toho určité vyplývající souvislosti pro můj život. Ale jak víte, tak Jan Kraus vždycky často překvapí, takže možná překvapí i mě nějakou otázkou. Chtěl bych se zeptat Jana Krause, jestli třeba nehodlá se časem vrátit ke klasickému herectví, a pak bych se ho chtěl zeptat, jestli by se mnou nešel do jednoho takového projektu, ale to si nechám jenom pro sebe a pro něj. Těším se, cítím se dobře, v divadlech je vždycky krásná atmosféra, čili jsem naprosto v pohodě.